Mým dnešním hostem je influencerka, autorka a facilitátorka Kateřina Saint-Germain. Budeme si povídat o tom, kde pramení její talenty a schopnosti v dětství. Budeme si povídat o síle psychoterapie a nakonec se dostaneme k tomu, co jsou ženské kruhy a proč jsou pro dnešní společnost tak zásadní. Máte se na co těšit. Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu našeho Pockets Bowlu. Dneska je mým hostem influencerka, autorka a facilitátorka Kateřina Saint-Germain. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. My moc děkujeme, že jste dorazila. Já mám dneska, vlastně já už tu otázku si tak v sobě nesu dlouho a říkám si, tak my jsme tady takový jako teda podcast o rodičovství, ale vlastně poměrně málo se dostáváme k tomu dětství těch samotných rodičů, s kterými si tady povídáme. A já si na to vždycky říkám, tak dneska to vytáhnu. A tak dneska to vytáhnu. Tak jsem tady. Já jsem vlastně ve vaší cestě, tak jsem se tak připravovala, tak evidentně našla takové ty dva směry teda. Tu přípravu těch kuchařek, ten My Cooking Diary, což je velmi známá věc. A teď nově vlastně, počítám takových 5 let, se věnujete těm ženským kruhům a jejich vedení. Tak jsou takové jako výrazné směry. Dokázala byste je vystupovat někde do toho vašeho dětství? Nebo najdete nějakou paralelu nebo nějaký zrcadlení? No, jako je to strašně zajímavá otázka, protože já sama jsem nad tím, jako tímhle způsobem nikdy nepřemýšlela, ale teď vlastně, když ta otázka padla, tak si říkám, že upřímně to vaření si myslím, že skoro každá žena, řekněme, má nějak jako stereotypně naučený prostě z toho, v jakém prostředí jsme vyrůstali, kdy prostě ta žena patří teda k té plotně a vždycky už je rovnou učená, jakože postarej se o toho chlapa a navař mu. A ono to tak opravdu bylo, že já vlastně jako jsme se přestěhovali s manželem vlastně docela brzo k sobě a první, co jsem říkala, musím se naučit vařit, musím ho jakoby opečovat, aby jako on byl spokojený, aby mi teda neutek, že jo. Teď jako to vidím všechno zpětně úplně jinak samozřejmě, nebo jako vidím, jak naivní a všechno kolem to bylo. Ale vlastně tohle ve mně bylo, jakože prostě musím se naučit vařit. Aha. A vlastně mně se jako nějak podařilo to začít jako zachycovat tohle učení se toho vaření. Aha. Takže tak, ale myslím si, že to jako bylo čistě, ne, že bych v tom měla nějakou vášeň v dětství, ale že ve mně prostě zakořenilo tohleto. Že tohle je prostě nutný. Je to nutný. Ale vy jste si z toho zároveň dokázala jako udělat i zábavu a obživu. Mě to vlastně potom začalo vlastně jako bavit se to učit, jakože mi přišlo jako zábavný prostě, jako že se mi to nepovede, ten knedlík poprvý, po druhý a po třetí už jo. A najednou vlastně jsem říkala, aha, tak teď si zapíšu ten recept a takhle nějak to jako začalo vznikat, no, že ty kamarádky si začaly říkat o recepty, protože taky potřebovali být úspěšní v té kuchyni. A takhle se to nabalovalo. Aby neutekli. No, aby neutekli ti muži. A ten vlastně ty kořeny toho facilitátorství, to... No, jako tam si říkám, že jsem vždycky podle mě byla protože já mám 3 bratry. Takže jsem byla ta holka a myslím si, že jsem vždycky byla ta, co tam do toho vnášela nějakou takovou tu jako jemnost, takový to jako uspořádání a takový to, tak jako, že si říkám, že jsem to tak jako držela vždycky. Tu jako ženskou energii. Tu ženskou energii tam a možná jako něco z toho a vždycky jako jsem měla velkou empatii a vždycky jsem prožívala hodně těch věcí. Myslím si, že to pramení taky jakoby částečně z tohohle. No. To vypadá, že jo. No a jako teď se nad tím zamýšlím poprvé, tak asi kdybych na to měla víc času, tak se dostaneme dál, ale tohle mě napadá na poprvé. No. A jaký to bylo to dětství se 3 bratry? Jsou starší nebo? Jeden je mladší a 2 jsou starší, no. No, zajímavý. Zajímavý. Máte nějakou historku tam schovanou? Já si prostě jenom jako vlastně pamatuju, jak to tam bylo fakt jako hodně jako divoký, že to bylo prostě hodně o takovém tom pohybu a hodně jsme hráli i takový ty jako hry na počítači a fakt jsem byla vlastně jako součástí toho. Myslím si, že bych se k tomu nedostala, když měla 3 bratry. Že vlastně jsme fakt proti sobě hráli na počítači jako hry a to si myslím, že jako kamarádky v mém okolí za stolik nedělali. Teda. A myslíte, že máte vlastně skrz to, že jste poznala 3 jako vyrůstající mužské charaktery, jakoby
k mužům třeba větší pochopení nebo víc jakoby, že tomu víc rozumíte, tomu mužskému světu? No, jakoby upřímně si nemyslím. Já si myslím, že mě to spíš ukazovalo tím, že prostě bráchové byly vždycky velmi jako atraktivní a tak, jak vlastně lámali ty srdce těm děvčatům a já jsem to byla přítomná a myslela jsem si, že to je jako normální vlastně. Jo. Takže já si nemyslím, že mi to dalo nějaký úplně jako nejlepší vzor, ale myslím si, že jsem díky tomu jako poměrně jako odolná a silná jako na jiných úrovních jako životní. Jsem taková jako ostřílená. Měla takový ostřejší lokty, si myslím, že mám díky tomu, že jsem měla ty 3 bratry. Tak jestli jste se musela bránit, jak beru teda z naší zkušenosti, pirátským útokům, potom loupežným přepadením traktorů a bagru. Tak oni jak byli starší, ty 2 bráchové, tak oni jakoby, já jsem byla taková jako opečovávaná jima těma staršíma, jo, že to bylo takový to jako, to je naše malá ségra, jo, já jsem vždycky byla tak, ta ségra, ale ten mladší, tak s tím jsme si dávali jako strašnou bídu. To si fakt pamatuju prostě, že jako to bylo hustý, prostě v tom jednom pokojíčku holka, kluk vyrůstat, jako to. Jo. Teď se tomu smějem s bráchou, ale bylo to strašný. No a vy máte teda i dceru, i syna. Já taky, tak k tomu se teď chci dostat ještě vlastně tady o tom tématu, o kterém se bavíme, že vlastně když jsem měla první 2 holky, tak vlastně nějak mi to přišlo takový jako jasný, celý jako přirozený a potom se narodil ten kluk a měl různý takový jakoby víc potřeboval takový jako to zabalení a víc tak jako víc opečovat a víc mě tak jako dokázal chytit. Zároveň byl takový vždycky jako křehčí, ale zároveň z těch věcí, třeba z těch hádek dokázal odejít jakoby mnohem rychleji, jakože vlastně takový opravdu vlastně v něčem řekněme mužský princip. A když jsem to jako vlastně pozorovala od toho miminka teď do těch, 4 let, tak se mi zdá, že v sobě, že to ve mně probudilo mnohem větší pochopení pro mýho muže. Jo? Že vlastně si najednou říkám, aha, tohle je taková ta klučičí jako duše. Vím, že to je nějaká generalizace, jo, nebo něco takového, ale pro mě to takhle funguje. Máte nějakou, jak to máte vy? Já si myslím, že jsem tam hodně vypozorovala, jako jak fungují ty ženský a mužský hormony. Jako už takhle od miminek. A ono se samozřejmě u nich jako vyvíjí, ale vidím i u dcery, jak vlastně se mění ta nálada opravdu podle těch hormonů, jak se to tam jako mísí. A opravdu je to občas hodně impulzivní a u toho syna si fakt všímám, že ano, on má jakoby taky ty výbuchy nebo má ty emoce, ale má jako konstantní, že jakoby jsou předvídatelnější. Nebo já nevím, jo, jsou taky čitelnější, ne? Nebo předvídatelnější prostě. Tak to jsem si rozhodně všimla tohodle z toho. A rozhodně je to jako víc mazlící a prostě že jak se říká vždycky jako takový ten chlapeček od té maminky, tak já to takhle prostě fakt vnímám. Já taky. No. A přestože jsem se tomu snažila vlastně jako bránit, říkat, já nikdy nebudu mít rozmazlenýho mamánka, kluka, ale zároveň vlastně ono se to jakoby děje jako a já na to tak jako koukám zvenku. Jo. A pak si pamatuju, že jsem chytla jeden takový moment, kdy jako manžel vždycky má rád, když prostě ho takhle přesně jako hladím, že jo, v těch vlasech a přesně přišel ten můj syn a chtěl vlastně úplně to samý a říkám, ty krásno, to je fakt jako fakt mužská věc, prostě jako, že to potřebuje od ty ženy takovýhle prostě jako, no. Takže ta plotna. Prostě ta plotna a to mateřské obejmutí prostě bez toho se evidentně neobejde. Tak asi to má nějaký pevný základy, no. Já jsem ještě si teď vybavila a to nevím, jestli už jsem to možná někdy říkala, ale že vlastně jedna z jako nejdůležitějších pro mě inspirací jako při čtení různých těch jako jak ty děti vyrůstá výchovných jako kronik, tak jsem četla o vývoji vlastně toho mozku dětského a o tom hormonálním vývoji a tam vlastně prostě na normálně lékařských a jakých biochemických základech bylo jasně napsané, že ti kluci v tomhle věku mají jakoby víc testosteronu než ti dospělí a že oni se s tím musí nějakým způsobem vyrovnávat a to jsou ty jejich jakoby, to jsou tady ty klučičí záchvaty a holky mají zase tolik toho ženského hormonu, že jsou vlastně v permanentním předmenstruačním jako syndromu. A to jsou zase jejich náladičky. A že vlastně je to opravdu jako úplně biologicky ukotvená záležitost. A to mi hrozně pomohlo, že vždycky na to dítě koukám a místo, aby mi v hlavě jelo Ježkovi, on má zase záchvat, proč mi to dělá? Tak je, aha, on má zase nával hormonů. Tak co můžeme s tím udělat? Jako rozhodně. Tady ty jako vědecké věci by taky pomohly jako chápat ten dětský mozek. Myslím si, že to je super. A právě ale v návaznosti na to si myslím, že jako fakt opravdu jako líp rozumím tomu mužskému mozku, jako by pak i dále, jako že to platí potom do těch vztahů i dospělých. Teda, no.
No, tak a teď bych se dostala k dalšímu tématu, který je pro mě vlastně takový jako, že mě to hodně zajímá. A to je, protože vlastně vy jste máte hodně sledujících a jste vlastně, bych řekla, hodně úspěšná, že jo, na těch sítích, což sebou nese určitý sdílení, že jo, toho soukromí a nějaký balanc a rovnováhu mezi tím, co ven pustíte a co ven nepustíte, co může být jako z mýho pohledu, takhle si to představuji úplně amatérsky, laicky, co může být vlastně jako prospěšný pro tu společnost, pro tě sledující, možná i pro vás, že se vám něco vrátí a což by bylo třeba moc zraňující, nebo by vám to mohlo ublížit, nebo někomu dalšímu. Kde je ta hranice mezi tím? No, tak chytla jste samozřejmě ten bod, kdy je to v nějakém jako balancu a neustálým vlastně nějakým jako testování toho, jako jak mi v tom je, ale myslím si, že teď už poslední dobou jako jsem si to nastavila vlastně tak, že moc nezdílím věci, které ještě jako já sama nemám zaintegrovaný. Což znamená, že vlastně jako když je něco živý a zrovna tím procházím, já jsem teď prostě psala třeba o partnerský krizi, kterou jsme měli, ale vlastně, protože ještě trvá, tak k tomu jako nebudu psát jako víc, jo? Chci jenom, aby jako ty sledující trošku měli kontext toho života, kdy prostě můžou z těch sociálních sítí nasávat, že všichni se máme strašně hezky, když tam postujeme prostě ten běžný život, ale ten kontext zatím není jako vidět. Takže prostě jsem to chtěla jako tam říct, že jako něco takového se děje, aby jenom jako věděli vlastně, že to jako není fakt všechno jenom růžový, ale zároveň vím, že ještě nebudu mluvit o podrobnostech té krize, protože ještě furt jako cítím, že to nějak jako dojíždí, dosedá si to a potom, až si to sedne, až to bude zaintegrovaný a už to nebude jako živý, že vím, že kdyby mi na to někdo něco napsal, tak to tady nebude bolet, tak vlastně v tu chvíli jsem připravená to sdílet a pak si myslím, že to má velký přínos pro tu společnost, kdy prostě my s manželem si sedneme takhle k podcastu a řekneme, tak co ta krize. Protože už jako oba dva víme, že už to jako není živý. A už o tom můžeme mluvit a když přijde nějaký hate komentář, což jako vždycky přijdou, tak už víme prostě, že my jsme zatím. Ale jako kdybych to sdílela ve chvíli, to probíhá, tak mě to může jako strašně emocionálně ovlivňovat. Takže by se to dalo připodobnit k tomu, že když jako by autor píše nějakou studii nebo nějakou knihu, tak ji nemůže ještě, může ji poslat ven, až když už je to uzavřený, když je to hotový. Jo, je to vlastně tak, no. Protože dřív já jsem, a myslím si, že ten můj úspěch stál upřímně i na tom, že jsem jako v reálném čase sdílela jako hodně těch věcí, co se děly prostě zrovna. Že to je to, co prostě ti sledující chtějí. Oni to chtějí, prostě oni chtějí vlastně nějaký to online trošku a online, ale to bylo to místo, kdy to začalo být zraňující, protože prostě jako všichni mají pak najednou na něco názor, teď se dostává ke mně jako víc nějakých jako nevím, jako zpráv a ovlivňuje mě to. Ovlivňovalo to prostě tu moji jako náladu, nebo to, jak jsem o věcech přemýšlela. Já chci, aby to bylo jako moje, abych si k tomu všemu dospěla jako já a pak to můžu vyprávět jako svůj příběh. A když už k tomu potom někdo má nějaký komentář, tak už je to jeho komentář, ale vy to máte příběh. Nějak. A není to, že oni píšou se mnou ten příběh. A dokážete jako vysledovat zpětně, kde nastalo tohle rozhodnutí, co bylo to zlomový, kde jste tady k tomu si došla? Já si myslím, že to bylo společně ve chvíli, kdy jsem se rozhodla přestat ukazovat jako děti. A že jsem začala víc nějakým způsobem jako cenzurovat vlastně i ten obsah o nich, protože to o nich hodně bylo. Já jsem sdílela vlastně hodně i celou tu svoji rodičovskou cestu. A myslím si, že to právě bylo jako strašně hodnotný jako pro spoustu maminek, že jako to procházeli se mnou, ale zároveň si myslím, že mě jako a mýmu duševnímu zdraví to sice nějakým způsobem pomáhalo, že jsem taky mohla sdílet, ale zároveň mi to jako hodně ubližovalo, protože přece to mateřství jaký křehký, ještě to prvomateřství, jako když žena nejistá poprvé v té roli a teď, když tam někdo píše, a tohle bys neměla a tohle tomu dítěti ubližuje, tak to začalo být fakt blbý, takže jsem to začala víc jako chránit. Jako Ubližují, jako vytárat ty komentáře. Jo, no tak protože to vlastně útočilo na nějaký moje místo, tý mojí jako nesebe důvěry v tu chvíli, protože to nebyla ještě role, ve které jsem si byla jistá. Dneska už, kdyby mi někdo napsal cokoliv mateřství, tak po 6 letech mateřství opravdu jako mě to jako nerozhodí. Jako musím říct, že fakt ne, že to vím prostě, že i když si to jde přes, jakoby dobře, ale v tu chvíli ne, když jsem prostě kojila 6měsíční mimino, tak ježiš, tak co když jí jako ubližujou, tak prostě byla jsem nejistá máma ještě v té době, no. Takže jste to vlastně jako třeba co se týká toho sdílení těch dětí, jako by pocítila skrz sebe, protože někde vlastně mi někdo, tady už teď si nevzpomenu, s kterým hostem jsme se o tom bavili, ale o tom, že vlastně to zastavili kvůli tomu, aby ty děti
děti jednou neměly prostě nasdíleno něco, co oni nechtějí. O tom jste taky nějak jako uvažovala? No, určitě. A jako ono je totiž podle mě jako různý úhly pohledu na to sdílení, protože někdo řeší jako, že nechce, aby byly vidět ty děti, že prostě jako je tam to bezpečí v tom, že teda neví ty lidi, jako, nebo ty sledující, jak vypadají ty děti. Někdo zakrývá obličeje, ale zároveň sdílí hodně jako intimností o těch dětech, nebo jako celou jejich cestu a tak. A někdo prostě nezdílí vůbec nic, takže ono se jako hledá v tom nějaký balans. Já si myslím, že jsem ho v tom docela našla, že jako děti neukazuju a že jsem se rozhodla prostě sdílet jenom čistě jakoby můj pohled na to rodičovství. A jsem tam, když cítím, že to není nic, co by mohlo nějak výrazně ohrozit a je to třeba nějaká přidaná hodnota podle mě ven, tak tam nasdílíme něco o dětech, ale víc takový jako obecnější věci, než aby to bylo jako intimní. No. A stává se vám třeba, že vás jakoby někdo na ulici pozná, osloví skrz ty sociální sítě? Že, jo, tak to se, jakože určitě se to stávalo dřív víc, protože byli ty moji sledující mladší, protože já jsem na sociálních sítích podle mě třeba nevím, už 8-10 let, nevím, prostě dlouho. A takže když byla ta éra toho, kdy jsem vydávala první kuchařky, tak to fakt bylo takový to, jak za mnou chodili a fotili se, ale teď už jsou to ženský v mém věku, tak jako se na mě opravdu jako 35letý ženský jako nevrhají na ulici, ale furt to cítím, že si sednu do kavárny a někdo se na mě usměje a občas jsem možná paranoidní, ale většinou to tak je, jako že prostě tak jako víme prostě, že se známe nějakým způsobem. A co s váma ten úspěch jako udělal? Co vám přinesla tady ta popularita do života, nebo jako pro vás přímo myslím teď jako třeba tu duši nebo to myšlení? To byl strašně zajímavý bod zlomu pro mě, protože já, když jsem vydala první kuchařku, tak opravdu jsem byla na takovém tom jako vrcholu úspěchu a i takového toho jako i osobního úspěchu bych řekla, protože jsem se jako vdávala v té době, my jsme hodně jako cestovali a najednou z někoho jako sebe, já kdo chodil furt po nějakých příšerných pracech a brigádách, jsem prostě jako vydala úspěšný kuchařky, které začaly vydělávat jakoby miliony a to byl pro mě fakt jakoby brutální zlom životní, protože najednou jsem jako získala takovou tu jako svobodu a mám pocit, že jsem nějak vnitřně si vždycky myslela, že když dojdu do toho místa, kdy se mi tohle stane, tak budu jako nesmírně šťastná. A kolik vám bylo? No, bylo mi 28. 28. No, bylo 29 nějak tak a vlastně v tu chvíli jako jsem měla pocit, že tak jako ten celý svět a celý to moje okolí mi jako kdyby jako závidí, tak ona už tam je, ona to jako má všechno. No ale mě paradoxně bylo jako nejhůř v životě, protože já jsem tam došla a teď jako všichni z té svý pozice, z té nějaký svojí projekce nebo z toho svýho dojmu, že kdyby tam byli, tak budou šťastný, to na mě jako valili, ale já jsem tam měla úplný prázdno, protože já mám pocit, že v tu chvíli jsem si jako měla takový pocit, jak kdyby mi jako všichni lhali, jakože ty vole, jako tam nic není, jako já vlastně, to mě nějak nenaplnilo tohleto místo. Tak to asi není jako o penězích, to není prostě o úspěchu, to není o slávě, to vlastně není o tom, že si teda vdám, jo. Tak to bylo místo, které mě dostalo poprvé do psychoterapie. Takže vlastně tohle se mnou udělal úspěch. Dostal mě do psychoterapie a začala jsem zkoumat jako vlastně nějakou jako opravdovou cestu k sobě a k tomu štěstí, který prostě nevede skrze ten jako vnější úspěch. No a jak to bylo dál? Jak ta cesta pokračovala? Protože tohle jsme vlastně, dalo by se říct, tak jakoby na začátku, přestože už vlastně jste měla ten pomyslný vrchol, tady toho, co vlastně, o čem strašně moc lidí sní, že si to přeje, že to je to ono, tak u vás to tam u toho to ono jakoby začalo, ta cesta k tomu, že možná dneska vedete ženské kruhy? Nebo? No, možná fakt jo, protože mi to jako najednou všechno dává hlubší smysl a já jsem zjistila vlastně, že jako to, abych se já cítila nějakým způsobem jako naplněná, tak jako pro mě to musí mít nějaký přesah a nějaký jako význam. Já to takhle mám a já si myslím, že ty kuchařky to splňovaly do nějaký jako míry, protože opravdu to ulehčovalo jako lidem život, nebyla to jako nějaká úplná blbost prostě pro mě, ale zároveň jsem si furt prostě jako říkala, že to je takovej ten jako čistý jako marketing, prostě mám produkt, prodávám produkt a když jsem to dělala dlouhodobě, jak mě to prostě nebavilo, pak jsem cítila úplný vyhoření vlastně jako i z těch receptů už, protože z takového toho čistého vaření, kdy zkouším ty knedlíky na potřetí, se stalo prostě, že 20.
5.5. musím poslat tady prostě pro tuhle značku recept, potom musím vydat tady ten recept a musím naplňovat content a to už nebyla ta radost, to už jako nebylo to, co mě jako sytilo vnitřně. No. A ono možná i vlastně jakoby potom to okolí už to jakože po vás asi chce, známí se kvůli tomu asi pak ozývají a možná to člověk může začít i trochu nesnášet, ne? No to se stalo rozhodně, to se stalo a já si myslím, že teď jsem přesně v tom období, kdy já jako cítím, že se to ode mě očekává a všichni mě mají furt jako v tom gastro světě, jakože Kačka prostě vaří a Kačka se stará a Kačka tomu jídlu rozumí a já jsem teď úplně naopak mám pocit, jako fakt si užívám takovou tu svobodu z toho, že to jako nedělám, že prostě přijdeme na tu společnou chatu a říkám, já to nebudu vařit. Žádný prostě, knedlíky na potřeky prostě nebudou. Nebudu dělat prostě, jakoby uvařte si to tady sami, nebo prostě něco objednáme, nebo něco, prostě já už se jako kvůli tomu nepřetrhnu, no. Si myslím, že to bylo, jako já to vidím jako hodně z té psychoterapie, to bychom se dostali jako hluboko, a to by bylo nadlouho, ale vlastně a jako to by rozhodně tak zajímalo zrovna. Jsou to zajímavé věci, ale je to vlastně jaký to očekávání vnitřní, že jakoby ta moje hodnota stojí na tom uspokojovat ty ostatní a prostě tam, jako když se to pak začne přerámovávat a měnit tenhle ten postoj, tak už nemám jako tu potřebu tolik jako dělat ostatním dobře, ale spíš sobě, takže teď potřebuji klid, tak sedím a nic nedělám. To je skvělý. No. Jak dlouho jste chodila na psychoterapii? Já ještě chodím. Pořád. No. Já jsem chodila tenkrát asi rok nebo rok a půl, pak jsem na chviličku přestala a pak jsem, když se narodilo moje druhé dítě, tak po půl roce 2 malých dětí doma jsem seděla na zemi v nějaký jako asi depresi mateřský a říkala jsem si, je čas znova vstoupit. Ale chtěla jsem vyloženě opravdu jako ženu, která za první nemá sociální sítě, aby mě jako neznala a za druhý, aby měla 2 děti, protože já jsem fakt potřeba někoho, kdo jako mi bude rozumět. Ano. A potřeba jsem velký bezpečí v tomhle, jakože jsem nechtěla muže prostě v tu chvíli, já jsem jako cítila, že takže jsem si prošla tímhle a když jsem si prošla tou depresí psychoterapeutickou, tak jsem si změnila terapeuta a teď mám muže, abych si mohla zase řešit jiná témata. No. To je úplně psychoterapeutická strategie. No, to jako je, protože to bylo fakt, to dělá něco jiného. Takže by se dalo říct, že protože já to třeba tak mám a taky je pro vás psychoterapie součástí jakoby běžného jako prostě týdne, prostě to tam má svoje místo. Jo. A je to... Jo, úplně to mám takhle, já to mám prostě, že jako každý týden jednou mám psychoterapii a každý týden mám jednou cvičení. A je to pro mě prostě takový kombo, který mi jako dělá fakt dobře a opravdu to beru jako součást svýho kalendáře, není to jako něco navíc. Jako, toho duševního zdraví, prostě duševní hygieny, díky který jako to mám takhle, já mám to teda úplně stejně, jaký chodím cvičit a je to pro mě důležitý, když mi jedno z toho vypadne, tak najednou vlastně někde jakoby se trošku ty 2 pilíře malinko se jako pohnou a někde se to jakoby je znát, ale vlastně teď jsem měla třeba léto, protože chodím vlastně taky od narození jednoho z dětí, kdy jsem seděla v depresi na podlaze a myslela jsem si, že už nikdy nebude sluníčko žlutý a nebe modrý a že už mě opravdu vůbec nic na světě nezajímá a nebaví. Já jsem prostě byla ve fázi, kdy jsem si nedokázala, já pamatuju si, jak mi tenkrát manžel říkal, tak si udělej radost. A já jsem si říkala, ale já nevím jak. Já prostě, mě nic nenapadá. Já nevím, jako, jestli, já nic nechci, ani já nic nestojím. Já prostě nevím. Ono se to v depresi dělá fakt špatně, ta radost. To prostě, jako, když někdo nechápe, to jako prostě se jim vysvětluje. Nic tam prostě nešlo najít, žádný světlo. Ale vlastně jsem chtěla říct, že po těch 4 letech, kdy to fakt prostě tam takhle chodím a je to pro mě jako důležitý a vlastně já jako nemám žádnou diagnózu, ale stejně prostě je to úplně zásadní záležitost v mém životě. Tak jsem se teď dostala do léta, kdy jsem vlastně 2 měsíce ty sezení neměla, protože moje terapeutka v létě má volno a vlastně jsem se dostala do určitých jako fází, kdy se to na mě valilo, ale vlastně už jsem vnímala, že už ten cyklus toho mám nahlídnutý a že jsem si vždycky v určitou chvíli, kdybych se dřív třeba začala hroutit nebo sypat nebo křičet na děti nebo na muže, tak jsem si dokázala říct, aha, to znám, to je ono, to bude dobrý. A vlastně už to jakoby vlastně opravdu sklízí to ovoce. Proto jsem se ptala, jak dlouho na to chodíte, na tu terapii, protože si myslím, že to začneme jako
to ovoce sklízet opravdu až po pár letech. Jo, je to po pár letech. Občas někdo přijde, hele, já jsem tam 2krát byla, mě to vůbec nepomohlo. Ano, nepomohlo. Ano, 2krát to opravdu nepomůže. Ne, a já si pamatuju, že opravdu třeba nějaký jako lidi kolem mě chodí na terapii jako tím způsobem přesně, že jako, no tak teď mám takovou těžkost, tak tam jdou tam 2krát, ale to jako potom to není. A tam to jako právě ta dlouhodobá není, no. Psychoterapie, aby jako fungovala, tak vlastně jako je o nějakém vytvoření. Jako tam není nějaký čistě, může to někomu pomoci, jo, i takhle. To jako zase nechci říkat, že ne, to ale... říkají ten coaching, ne? Ale, jako no jo, tak to je se průvodce, ale jako může, prostě může, protože i když je někdo třeba v nějakém těžkém místě a řeší třeba jenom, nevím, řeknu nějaký úmrtí a prostě projde si jako pár sezeníma, tak i to udělá hodně velkou práci, určitě, jako když tam je někdo ve vztahu a netruchlí člověk třeba sám, nebo není v té bolesti sám, ale prostě, když se chceme dostat k těm našim jako vzorcům a k těm jako hlubokým věcem, tak ty pak fungují na základě nějaký jako projekce, která se děje v dlouhodobém vztahu i s tím terapeutem a pak se to tam vynořuje a pak se to krásně dá řešit a jako to chce čas, no. Takže jako k tomu svýmu terapeutovi teď už chodím snad 2,5 roku jedno a tam jako už jsme se dostali daleko teda, no. A když ještě se teda teď vrátím a pak se posuneme dál už. Mluvila jste o nějaké jako partnerské krizi. Bylo by pro vás jako, nebo měli jste ve hře třeba párovou terapii? Jo, tam jsme taky byli. My jsme zkusili opravdu spoustu věcí. Zároveň ono, jako když já jsem chodila dlouhodobě do individuální terapie, měli jsme tu párovou terapii a můj muž ještě v té době nechodil do terapie, tak ona ta párová terapie se dělala jako poměrně složitě. Protože jste byli na jiných jako... No, prostě jsme byli, jako přišli jsme tam jako z jiného místa, když to tak jako řeknu, což je jako v pořádku. Já neříkám, že musí okamžitě jako chodit oba dva do terapie, ale dělá se to potom líp, protože oba dva znají líp ty svoje potřeby. Jasně. A pak se to líp ladí, ta komunikace. Jo. Ona ta komunikace probíhá skvěle ve chvíli, kdy jako oba dva ví, co jako chtějí a potřebujou. Jo. Ale když to jako jeden neví, tak se to strašně blbě prostě ladí. No. Takže teď jsme ve fázi, že jsme si dali pauzu od párové terapie a chodíme oba dva dál na svůj individuál, nebo teda můj manžel poměrně nově, ale chodí a myslím si, že nám to dělá vlastně ve finále mnohem líp než ta párová terapie. Jasně, protože nejdřív člověk musí zapracovat na tom tau v sobě. Ano, musí vědět, co chce, musí vědět, kdo je trochu a potom si tam můžou sednout 2 dospělí lidi a jako popovídat si o tom. No, a možná potom ani nebudeme potřebovat tu párovou terapii. Je to dost možný. My už jsme to dneska párkrát naťukli, ale vlastně ten váš nový směr, asi teda těch posledních 5 let, protože ono to asi nespadne tak úplně jako z čista jasná, je tedy to facilitátorství těch ženských kruhů. Co vlastně jako, co si pod tím můžu představit? A co je to, co mi to může přinést? Co to přináší vám? Ono já nedělám ty kruhy 5 let, ale ta cesta začala před 5 lety, kdy jsem začala poprvé chodit do nějakých jako výcviků a seberozvojovějších workshopů a tam jsem si jako postupně šla tu cestu k tomu, jako co je to moje. Já jsem si původně myslela, že chci vstoupit do psychoterapeutického výcviku a chci dělat individuální terapii a tak. A nevyšlo to, nevzali mě, díky bohu, že mě nevzali jakoby tenkrát, protože vlastně mi to ukázalo ten směr jako takový opravdovější, si myslím, že jsem právě přišla k těm skupinám, že mě vlastně jako baví víc jako vést ty skupiny. A vlastně jsem se dostala do ženského kruhu skrze moji kamarádku Elišku Remešovou, která založila první ženský kruh jako pro nás, pro mámy, který jsme se na to cítili sami, seděli jsme na té zemi v té depresi a ona jako zase jedna věc je psychoterapie, protože ta nás léčí jako na nějakých těch jako hlubokých úrovních a vztahově nám to s námi něco dělá. Ale potom jako ta jiná forma terapie je potom to sdílení mezi těma jako ostatníma ženama. A ta zranitelnost, která se otevírá právě jako v tomhle prostředí, je léčivá zase jako na úplně jiný úrovni. Protože ono přece jenom spousta z nás má i vztah jako k ženám takovej, jako, jo, že vlastně my, jak jsme přesně nastavení jako na to, a když dobře teda vaříš a když tohle to děláš, tak vlastně ono tam nevědomky tak jako vzniká dost konkurenční prostředí, protože když teda jedna líp uvaří, tak je to ohrožující pro tu druhou. Když ta jedna líp vypadá, tak je to ohrožující pro tu druhou. Bude, aha, tak co když se mimo muže bude líbit, tak která je líp upravená, nebo tak co líp uvaří. Jo, a ono to není tak, že si to takhle říkáme v té hlavě, ale prostě to s náma pracuje na té tělesné úrovni, jo. No a teď najednou, když se ty ženy sejdou bez těch mužů a jako říkají si jako zranitelně, jak to vlastně jako mají a říkají si ty pocity,
tak je to prostě léčivý zase úplně jako jinak. No, no a jakoby, jaký je rozdíl teda mezi tím, protože to, co vlastně teď popisujete, tak já mám pocit, že vlastně jako znám z toho setkávání se s těma kámoškama, kdy se zkrátka sejdeme, děti si hrajou a my si ve 2 odpoledne dáme decku vína, protože prostě jsou 2 odpoledne už a u toho si prostě povídáme. Už jsou 2 odpoledne, ano. Takže a u toho si povídáme o tom prostě o všech těch věcech a vlastně jakoby, jak je to v tom jakoby porovnání? No, ono totiž vždycky říkám, že kruh je něco jiného, než jít jako s kámoškou na kafe, jo. Protože za prvý je prostě fakt něco jiného, když ta nervová soustava se nejdřív uklidní před tím sdílením, což na tom hřišti jako jde buď pomocí vína, nebo prostě vůbec. Nebo vůbec. Takže není to úplně, dejme tomu, to nejzdravější prostě pro to tělo, jako jakým způsobem se do toho může dostat. Takže to, jak já kruhy vedu, je, že nejdřív prostě se ty ženy sejdou a já jakoby trošku uklidním to tělo, jo. Takže se jako relaxaci, meditaci, nějaká hudba prostě, jo, aby jako to tělo třeba mělo třeba aspoň tu 3/4 hodinu na to se jako naladit, na to, že je jako jinde prostě. A jak dlouho to takhle jakoby trvá? 4 hodiny, 4 hodiny. Jeden. No, jasně. Takže já to dělám na 4 hodiny. Ne všichni facilitátoři to takhle dělají, ale pro mě je důležitý ty ženy tam nejdřív jako naladit. No prostě uklidnit tu nervovou soustavu, protože fakt jako tam spousta jim přiběhne každá úplně jako z jiného prostředí. A vlastně to, co si myslím, že je zásadní, je to, že prostě vždycky mluví jenom jedna. A nikdo neříká žádný názor na to, co ta druhá sdílí. A ano, můžeme mít už vědomější kamarádky a můžeme mít jako dobrou komunikaci mezi našimi kamarádkami a to je super, pokud to máme, ale opravdu spousta žen furt jede takový to jako, no tak já jsem se nevyspala, tyjo, já taky ne, víš co, jo. A že to není jako naslouchání, že to je vlastně jenom takový to jako stěžování si jako přes sebe, že vlastně, no já to mám taky těžký, no to ten můj taky zase nespal a ten záchvat dneska a to. Ale to jako není vlastně potom ve finále ten pocit, že jako jsem slyšená. Jsem jako, vidí mě někdo v tom opravdu. To je spíš jenom taky jako ulevování se a fakt vylejvání jenom nějaký frustrace. A ten kruh jako najednou, když jako se tam použije nějaký mluvící předmět, třeba dejme tomu budu držet skleničku, jasně, tak dostanu 5 minut na to, abych prostě jako mluvila o tom, jak se cítím, co prožívám zrovna ve svém životě, nebo na nějaký jako jiný téma mluvíme. A vlastně jako všechny ty ostatní ženy, těch 14 dalších žen prostě sedí a opravdu jako poslouchá a vnímá a ono jako se to může zdát jako, že no dobře, ale ono toto tělo cítí úplně jinak. Protože tam vlastně to poslouchání najednou pošle velkou energii tomu jednomu tomu člověku, té jedné ženě. A zároveň vlastně, to mi přišlo důležité, co jste říkala, že se jí nedostane teda toho soudu nebo toho jiného názoru, že to zkrátka může říct a nemusí čekat, že někdo řekne, no počkej, tak to zkus tohle, nebo jo, to znám taky, ale já jsem to měla jinak. A protože vlastně tím jako se ukazuje furt zase, že tam jako člověk jako neposlouchal, ale má furt tu tendenci někomu radit a pomáhat, že tam jako v jiný roli. Není tam jako v roli posluchač, ale jsem tady v roli rádce. Ano. A v tom kruhu jsou ty ženy prostě v roli posluchačů. Jasně. Ale spousta žen potom vždycky si dáváme i zpětnou vazbu, mluvíme o tom a večer říká, to je tak divný, když mi na to nikdo nic neřekne. Jasně, jako, že jsme zvyklí, že se správně nebo ne. A říká, no a to je právě to ono, jako my díky tomu hledáme, co je správně pro nás. Ano. A ne skrze to vnější prostředí. Ano, protože vy to řeknete jako nahlas a potom je tam ta obrovská další přidaná hodnota, kdy dalších 14 žen řekne, jak se cítí. A ono vlastně paradoxně z těch příběhů většinou vyplyne to, co potřebujeme my sami pro sebe, skrze to sdílení té jiné ženy a nemusí nám nikdo radit, protože my si to najdeme v těch příbězích těch ostatních žen, protože každá žena je někde jinde v tom životě zrovna a třeba je zatím, co my si teď procházíme, ale je to pro nás úplně bezvýchodně. Říkám si, já nikdy už nebudu žít prostě, jsem tady na té podlaze. No, ale kdyby v tom kruhu byla nějaká žena, která už má prostě 6letý děti a říká o tom, hele, už je to v pohodě, už mám zase svůj život, už prostě dejchám, no tak je to pro mě nějakým způsobem jako nějaká kotva nebo nějaká naděje třeba, jo. Ale nemusíme to říkat, nemusí za mnou přijít říct, hele, to bude dobrý, až jim bude 6, protože to mě jako třeba triggeruje, jo. Ale když to řekne někdo v tom kruhu a není to přímo na mě a můžu si to z toho jenom takhle jako sama vytáhnout, A to teď se ptám teda opravdu jako ze zvědavosti. Dokážete jako třeba říct, co tak jako nejčastěji ty ženy sdílí, jestli se to dá
tam najít nějaký nejčastější motiv. Tak ona tam samozřejmě platí důvěrnost a z toho kruhu se nic nevynáší. Jasně, zároveň jako prostě je to téma. Obecně. Ano, jo, tak já si myslím, že prostě to, co jsem já vypozorovala, je, tak opravdu ženy se cítějí být sami. A já si myslím, že to nejsou jenom ženy, že jsou to i muži, ale ženy si to možná víc uvědomují právě díky té roli té mámy a ta osamělost na ně pak začne nějak jako dopadat možná jako jinak. A vlastně, jak jsme asi takhle nastavení, jako přesně si povídat a potřebujeme to nějak víc, jak k tomu, tak si k tomu dřív dojdeme, ale cítím tam tu osamělost, ta téma je prostě, že jsou jako fakt zahlcený, že je toho na nich jako fakt hodně, toho na nich jako leží a že mají pocit, že jako spoustu věcí jako řeší jenom jako oni, sami. Prostě, že jsou na to sami a teď jako ty témata jsou různý, ale cítí se takový opuštěný. Takže vlastně to je jako na jednu stranu je člověk sám a na jednu stranu je toho na něj moc. A to jsou teda dvě věci, které jdou jako hodně těžko unést přece. Samota a moc. Jako, samota a moc. Samota a moc. A tam je právě ten point a ta cesta, skrze to jako říct si o pomoc. Ano. Ale to jako se říká snadno, jasně, ale jako než si k tomu člověk opravdu dojde, že může a že právě bude dost, i když to nebude všechno táhnout sám, to je ta cesta. No a ten ženský kruh je teda přesně to, co tu samotu rozpouští a to moc taky rozpouští. Takže to je vlastně, dalo by se říct přesně to, co ty ženy v osamocení, když je toho na nich moc opravdu potřebují, co jim může pomoct. Jo, protože oni tam potom hodnotí na konci přesně jakou to, jakože necítím se na to sama. Cítím jako nějakou jako pospolitost, cítím nějaký propojení s někým po dlouhý době, jo, se cítím jako odpojená vlastně, jako najednou se cítím propojená a i přesto, že se vídáme, nevím, jednou za měsíc, anebo ty nárazový kruhy byly takový, že ty ženy se viděly jenom jednou a už se prostě nikdy neviděly, tak vlastně si to sebou nějakým způsobem jako furt nesou, no. A jak dlouho se jakoby vídáte, když se vídáte jednou za měsíc, jak dlouho jsou třeba v řádu let třeba? Ne, já to mám teď na jako 8 setkání. 8 setkání. Že prostě pravidelný kruh je 8 setkání vždycky na 4 hodiny, ale tím, jak to jde do hloubky a jak vlastně jako je to docela intenzivní práce, tak ty vztahy, ty lidi popisují, že jim to přijde, že mají k ním jako blíž než ke svým blízkým. Takže, nebo jako, že mají ten pocit napojení třeba kolikrát na ně jako větší nebo tak. Takže no, funguje to prostě zase trošku jinak. A co vy potom po těch 4 hodinách toho vedení, jak vám je, jak se cítíte? Tak jako samozřejmě já to nějakým způsobem držím, takže je to pro mě jako práce, ale na to se připravuju právě skrze to cvičení a ty terapie, abych na to měla tu kapacitu, tu si jako rozšiřuju tímhle s tím velmi. Ale jako já jsem furt taky součástí, mě to jako nějakým způsobem taky léčí, jo, já ty kruhy nedržím proto, aby mě to jako léčilo, nejsem tam jako v tomhletom, ale je to ten důsledek, protože ty příběhy se mě týkají taky všechny a sedím tam furt jako Kateřina, jako člověk, který žije ty stejný příběhy a takže vždycky to mám hodně napůl, že jsem jako strašně dobytá, jako tou ženskou energií prostě a tou silou nějakou, kterou já tam vždycky jako najednou cítím. A zároveň samozřejmě unavená z toho, že prostě můžu konečně jako pustit, povolit a zase jako dočerpat, no. Tak. Je čas. Vypadá to, že máme čas. Tak děkuji za rozhovor a přeju vám a vlastně vašim kruhům ženským, aby se dostali tam, kde jsou potřeba a aby to teda zkrátka všechny ženy, matky, ale i muži a otcové a i děti. Ať si všichni dokážou o pomoc říct, protože prostě zkrátka na to nejsme sami, když si o tu pomoc dokážeme říct. Nemusíme na to být sami. Já moc děkuju. Já taky děkuju. A s váma se loučíme a zase se uvidíme nebo uslyšíme taky za 14 dní na všech podcastových platformách a pigimama.cz. Naschledanou. Naschledanou.